Říká se jí termobarická, objemově detonující, aerosolová, palivo-vzduchová nebo palivo-vzdušná. Ač tak či onak, právě tenhle druh bomb je považovaný za nejsilnější nejadernou zbraň na světě. Termobarické bomby a rakety využívá ruská armáda ve válce na Ukrajině. Výbuch bomby má dvě fáze. Během první se v předem dané výšce nad daným místem rozptýlí aerosol složený z kyslíku a paliva. Jemná mlha výbušné látky přitom lehce pronikne i do budov a bunkrů. V druhé fázi dojde k zapálení a samotnému výbuchu. Ten může být až 20x účinnější než u klasické bomby. Účinek těchto zbraní na lidský organismus je naprosto devastující. Exploze rozpoutá sérii rázových vln, které ničí a zabíjejí vše v dosahu. Lidé, kteří se nacházejí v blízkosti místa zážehu, se doslova vypaří. Další děsivé důsledky přináší následné zředění vzduchu, které souvisí s prudkým ochlazením plynů po explozi a dočasným dramatickým poklesem tlaku. Zasažení lidé, kteří neschoří na popel, bývají nejen strašlivě popálení, mívají ale také extrémní otřesy mozku, roztrhané ušní bubínky, popraskané plicní sklípky a zdevastované vnitřní orgány. Podtlak po explozi může lidem vytrhnout oči z hlavy. Vakuové bomby vyvinuly už za druhé světové války v Německu. Inspirací byly důlní výbuchy směsi uhelného prachu a vzduchu. Po válce ve vývoji pokračovaly Spojené státy i Sovětský svaz. Experimentovali s různými plyny, vytvářeli směsi s průmyslovými trhavinami, hliníkovým prachem a různými palivy. Podle dostupných informací bombu poprvé použili Američané ve Vietnamu. Obdobné zbraně nasadila sovětská armáda v 80. letech během své afghánské invaze.